Se zdokonalováním zbraní se také musí zdokonalovat ochrana před nimi. Na tanky se montují pancíře a staví se bunkry. Zdokonalovat se ale také musí ochrana jednotlivých vojáků. Moderní přilby a vesty jsou jejich novodobým brněním. Jen jsou z lepších materiálů a také výrazně pohodlnější. V letech první světové války se díky prudkému rozvoji dělostřelectva a moderních palných zbraní začal poprvé klást důraz na osobní ochranu jednotlivce. Začaly se vytvářet první ocelové přilby, nejprve improvizované, později promyšlených designů, které v podstatě ovlivnily tvarem další ocelové přilby, které se používají v podstatě až dodnes. Ochrana trupů se začíná ve velkých armádách dostávat ke slovu až v průběhu 60. a 80. let díky zkušenostem z válek ve Vietnamu a Afghánistánu. U přileb i u ochranných vest je tendence ty materiály neustále odlehčovat a samozřejmě zároveň zvyšovat jejich balistické vlastnosti, balistickou odolnost. Na místo ocely a keramiky se začínají používat kompozitové materiály, které mají mnohem lepší vlastnosti, mnohem vyšší odolnost proti střelám a zároveň vojáka nezatěžují tolik jako ty první exempláře, které vážily až téměř 10 kg. Což zná do pušky z 10, do pistole z 9, chápe? Balistická ochrana, obecně bychom mohli začít u hlavy. První, co vlastně potřebujeme chránit, tak je hlava. Přilba obecně v základní konfiguraci sama o sobě. Je to ochrana jak proti padajícím objektům, střepinám z výbuchů, po případě i střelám v nějaký základní rážích pistolový, nějaký puškový ráže, ta přilba je schopná podržet. Samozřejmě zase závisí na spoustě okolností okolo, úhel dopadu té střely a tak dále a tak dále. Když se na tu přilbu podíváme, vidíte, že v 21. století přilba doznala zásadních změn a už je zároveň i nosič příslušenství. Ať už vpředu tato kostka pro uchycení přístrojů nočního vidění, tak po stranách nějaký ližiny, které zase zvětšují užitnou plochu té přilby. A když přilbu nastrojíme a budeme se bavit o nějaký přilbě specialisty, tak se dostáváme do toho, že na té přilbě opravdu už jsou věci, které tu přilbu posouvají tam, kde někteří z nás znají z počítačových her nebo moderních akčních filmů, včetně teda toho, že prostředky nočního vidění na té přilbě fungují. Samozřejmě tady se bavíme, že ta přilba už se řádově pohybuje o 2-2,5 kg. Proto vlastně moderní technologie odlehčují neustále tu balistickou ochranu na té hlavě tak, aby ten voják na krku měl co nejmenší zátěž, protože krční páteř potom samozřejmě trpí. Samozřejmě další model přilby, který je používán specialisty u nás, když se na tu přilbu podíváte, tak je vlastně s tím výkrojem těch uší, k tomu, aby se na ní dalo nosit jak ochrana sluchu, tak zároveň komunikační nějaký prvek. Takže vlastně, když ty přilby porovnáme od té standardní po nějakou přilbu specialisty, tak vlastně tahle přilba nám poskytuje nejenom ochranu, ale připojení i k spojovacím prostředkům. Když jsme u té hlavy, nesmíme zapomenout na důležitou část, což jsou balistické brýle. Ochrana zraku proti střepinám, různým úlomkům. Moderní bojiště je plný překážek, ať už je to strom v lese, popřípadě budovy v zastavěném prostoru. A když proti těmto objektům je vedená střelba, tak samozřejmě to, co z nich odlítává, vás může zasáhnout do oka, proto vlastně kvalitní ochrana zraku. Balistickou ochranu trupu můžeme rozdělit na dvě části. Takzvanou tvrdou, kterou tvoří pláty schopné zastavit projektily z ručních zbraní, tyto pláty chrání pouze vitální zónu, a druhou část tvoří takzvaná měkká ochrana, která chrání další části trupu a slouží jako ochrana proti střepinám. Tak základním balistickou ochranou v armádě České republiky v současné době je vesta ochranná balistická univerzální, což je zkrátka VOBU. Touhle vestou jsou vybaveni příslušníci mechanizovaných družstev a plošně pozemních sil armády České republiky. Univerzální je proto, že díky příslušenství, který k té vestě je, jako se je chránič ramen, chránič krku, popřípadě i chránič slabin, který jde do třísel, tak vlastně ta vesta jde rozšířit od tady ty základní varianty až po velice těžkou vestu, včetně toho, že v opasku je uložena taky ta měkká střepinová vložka, takže vlastně i opasek, který k té vestě je, je zároveň nosič balistické ochrany. Další způsob, jak chránit vitální zónu vojáka, je pomocí nosiče plátu, což je druhá varianta výstroje příslušníka 4. brigády rychlého nasazení. Nízkoprofilový nosič taktické výstroje. Když se podíváme, tak je mnohem menší, kompaktnější,
je využíván zejména osádkami vozidel Pandur, příslušníky průzkumných čet a skupin ostřelovačů, z toho důvodu, že ta ochrana je daleko menší a u těchto příslušníků se předpokládá menší nasazení tam, kde by mohlo docházet k plošnému použití dělostřelectva nebo velkých hráží. V nosiči plátu už není měkká balistika, nejsou tam tyhle vložky, jsou tam pouze tyhle pláty, které chrání vitální zónu, jak ze předu, tak ze zadu, po případě z boku. K těm plátům, ten plát je stavěný tak, aby vydržel více zásahů, nejenom jeden, takže v dnešní době už máme takzvané multi-hit pláty, což znamená, že více zásahů i do jednoho místa ten plát je schopen podržet. Ten nosič plátu je o něco lehčí, příjemnější a pohodlnější než klasická obuvesta. Umožňuje mi větší jako kompatibilitu s příslušenstvím, umožňuje mi pohyb a práci v autě nebo po případě okolo auta. Váží něco okolo 10 kg, samozřejmě váha se přičítá zásobníky, municí. Oproti obuvestě, tak jediná nevýhoda zde je, že trošku tlačí na tělo, protože není vybavena měkkou balistikou a vlastně pláty dosedají přímo na tělo. Na pohyb v této vestě se dá zvyknout, je příjemná, lehká a hlavně člověk vnímá to pohodlí toho pohybu. Vesty naše jsou osazeny nějakým univerzálním rozhraním, který umožňuje různou konfiguraci té vesty a osazení pouzder na tu vestu jako takovou. Tady vidíme třeba 6 zásobníků do útoční pušky Bren, ale samozřejmě v případě toho, že jsem třeba střelec z kulometu nebo jsem potřebuji nanosit na navěsit jiný příslušenství, tak díky tomu univerzálnímu rozhraní, který tady je, jsem schopen velice rychle změnit konfiguraci té vesty. V této vestě se už nevyužívá opasek s balistickou ochranou, ale používá se pouze standardní opasek bez jakýkoliv ochrany. Poslední specializace a vesta příslušníka průzkumných prvků iStar a zpravodajských prvků je pouze balistická ochrana trupu a vzhledem k tomu, že příslušník iStar nebo obsluha malého bojového kompletu, který vlastně využívá tuto vestu, má velice specifické úkoly, tak nevyužívá to rozhraní jako takové, ale používá pouze lehký nosič bez balistické ochrany, který je osazen tím, co on potřebuje. Vidíte vlastně 2 radiostanice, taktický telefon, který se využívá pro zajištění situačního povědomí velitele toho prvku, který vlastně má takovýho vojáka v své dané sestavě. A vzhledem k tomu, že to příslušenství, vidíte 2 radiostanice, je poměrně specifické, tak tady dochází ke kombinaci balistické ochrany, nosiče té výstroje obecně, který se dává přes tu balistickou ochranu. Ochrana vojáka. Hlava, přilba, zrak, balistické brýle. Trup, balistická vesta, nosič plátů.